Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Jako obvykle několik organizačních záležitostí na úvod. Před ním vás všichni prosím, abyste si vypnuli nebo alespoň slyšeli své mobilní telefony. A teď už mi dovolte, abych tady přivítal našeho velkého přednášejícího pana Pavla Maternu, který nám tady dneska něco řekne o logické analýze přirozeného jazyka. Předávám slovo. Děkuju. Nevím, jak to přijmete, protože nebude to žádná dobrodružná přednáška třeba s nějakými filmy a tak dále. A nebude to ani tak zajímavé, jako třeba moderní fyzika, ale něco v tom je a to bych naznačil asi tím, že tu přednášku bych mohl pojmout tak, že bych ji přednášel tak hodinu, dvě hodiny. Ale můžu zároveň tu přednášku přednášet, řekněme, tak, že bude hotová tak za čtvrt hodiny. Jo? Třeba vidíte, že to je takový velice flexibilní záležitost a ta důležitost ta snad vyplyne z toho, že vlastně každý všechno poznání začíná tím jazykem, jo? A jazyk je něco strašně zajímavého. Tak především první věc, kterou bych rád zdůraznil, že ta přednáška se jmenuje Logická analýza přirozeného jazyka. Žádná taková analogická přednáška by nemohla být jako logická analýza umělého jazyka. Tam to nemá co dělat, protože když máte umělý jazyk, třeba logiky nebo matematické fyziky a tak dále, jo, tak tam není žádný problém, pokud jde o semantiku. Jo, protože tam máte definováno všechno, jo, máte vědět, co je to dobře utvořená formule třeba, co je to axiom, máte tam definici nějaký interpretace těch symbolů, či není o čem mluvit. Kdežto ten přirozený jazyk je takový monstrum, jo? Ono především vznikl bez nějakého komise, která by toho zřídila. Jo? Ty komise můžou být, až když je hotový, tak tam různé komise, včetně lingvistických komisí můžou být, ale sám jazyk nevzniká jinak než živelně. A proto je ta otázka logické analýzy dost zajímavá. Protože tady nemáme všechno předem definováno. A nakonec se musíme divit, že ten stavba toho jazyka je taková, že to skutečně sedí. Že můžeme na základě tím jazykem vyjádřit velmi složité myšlenky a navíc, a to je důležité, můžeme tím jazykem vyjádřit některé úsudky. Vlastně všechny úsudky, které si dovedeme představit. Jo? Takže ta logika, ta logická analýza, v podstatě je to součást logiky. Jo? Samotný jazyk je samozřejmě, jak jsem říkal, monstrum, a takže ty zákonitosti přirozeného jazyka, tak to ty studuje, jak říkám, obecná lingvistika, filozofie jazyka, jo? A podobně další takové některé odvětví. A vesměs jsou to, buď je to empirická disciplína, která studuje tak, jak jazyk jako přírodní jev, jo? A nebo je to potom v našem případě, když budeme logickou analýzu, tak pro logickou analýzu budeme předpokládat, že každý nějaký ten přirozený jazyk zná a že si v tom jazyce rozumíme. Jinak by žádná taková semantika toho typu logické analýzy nebyla možná. Tam teď ta logická analýza znamená, že musíme od něčeho abstrahovat. Musíme abstrahovat od všeho, co je irelevantní pro to logické zkoumání. To znamená, jak jestli je ta věta napsaná, třeba ten výraz, jestli je vyslovená a tak dále. Jo? V této souvislosti bych skutečně upozornil na našeho génia, bohužel tedy z 19. století, Bernarda Bolzana, který tu věc vyjádřil na takovým velice vtipným způsobem, že představil ve svém vědosloví, Wissenschaftslehre, představte si větu, to znamená reálnou větu, jo? Nějakou třeba německou nebo českou větu a tak dále. Si představte a co budeme zkoumat teď, jak se bude chovat ta věta, když abstrahujeme o to, jestli byla vyslovena, nebo jestli byla napsána, nebo myšlena. Jo? To všechno jsou, abych to řekl, reálné procesy empirické, jestli je vyslovena, jo? Myšlena a tak dále. Ale to, co zbude, přeci jenom něco zbude. A tu abstraktní, která zbude, tak tu nazval tím slavným jménem Satz an sich. To je doslova věta o sobě, ale to je velmi hloupý překlad, protože
věta o sobě, tak to by taky mohlo být taková věta, tato věta je pravdivá, nebo tak to by tak byla věta o sobě. Tady to bych řekl spíš, že to je věta jako taková, nebo něco takové. Je to takový kantovský výraz, to an sich, jo. No, tak to je Bernard Bolzano, jsem mu vzdal teda čest. A teď bych ukázal nějakou konkrétní ukázku, proč je třeba ta logická analýza často nutná. A jak si ukážeme, bude nutná v těch složitějších případech docela určitě. Dal jsem tady takový příklad. Ano. To je přirozeném jazyce, že? Tak první premisa máme 5 plus 3, rovná se odmocně na 64. Druhá premisa je, že Karel počítá 5 plus 3. A teď my si řekneme, že 5 plus 3 je tohle a Karel to počítá. Čili Karel počítá odmocně na 64. Tak já doufám, že byste všichni měli velké pochybnosti, jestli to skutečně ten závěr vyplývá z těch premis. Aby vyplýval, tak by znamenalo, že by nemohl být nepravdivý, když jsou ty premisy pravdivé. Tak nechme Karla počítat 5 plus 3, to, že 5 plus 3 je odmocněno 64, to víme, to je pravda, že? Ale rozhodně nám nevíde, že ten Karel počítá odmocněno 64, on by se divil totiž. Je. Takže přitom formální zápis jednoho pravidla, velmi důležitého pravidla, předem říkám, že je naprosto správné, jo? Logice vidí tak, jak jsem to tady vypsal. To znamená, máme-li nějak rovnost mezi A a B, máme-li nějaký kontext, větu a tak dále, která jedná o A, tak to můžeme nahradit, aniž se cokoliv změní, tím, že tu A nahradíme tím B. To vypadá jako naprosto přirozené pravidlo. No tak to, aplikujeme na to, no a bychom řekli, no tak pak je to v pořádku. Jo? Pak je to v pořádku, nahradili jsme to 5 plus 3, jsme nahradili, díky té první premise jsme nahradili v tom závěru tím odmocně na 64. Přesto to není pravda. Jo? Tak, čili ten závěr může být nepravdivý při pravdivosti premis, čili to nevyplývá ten závěr. Jo? Teď si ukážeme, že ta logická analýza ukáže, že ten závěr skutečně nevyplývá z premis. Zatím jsme jenom naše logický cit řekne, že to skutečně nemohlo vyplývat, že? Ale teď si ukážeme, že to můžeme zdůvodnit. Já bych tady podotkl, že abych to neříkal jako sám za sebe, že to zpracování těchto problémů je jedním z úkolů, které jsou řešeny na oddělení logiky na Filozofickém ústavu. A není to ovšem jediné téma, že? A k tomu se ještě vrátíme. Takže počátek té logické analýzy je u jednoho velkého génia, který v podstatě je jeden z největších logiků konce 19. století, Gottloba Frege. Gottlob Frege budoval tzv. Logicismus, to znamená důkaz toho, že matematika se dá zredukovat na logiku. Jeho pokus ztroskotal jistým způsobem, přesto to, co vybudoval při budování tohoto důkazu, který se mu nepovedl, tak to, co řekl mimo to, je velice geniální a žijeme z toho dodnes. Jo? Takže taková inspirace toho Fregova myšlení byla taková, že si uvědomil něco, co kdyby někdo byl méně geniální než on, tak si na to vůbec nevšíme, tohoto jevu. Ale on říkal, no dobře, máme dvě věty. Jedna má tvar A rovná se A, a druhá má tvar A rovná se B. A teď si představme, že ta věta A rovná se B je pravdivá. Tak říká, tak to je divný, protože pak by to měla být věta, která vypovídá totéž, co ta první věta. A to není pravda. Protože ta druhá věta není, když je pravdivá, tak je informativní, něco vykládá, jo? Něco nám říká. Jo? Například vemte si tu první premisu, v tom našem úsledku, anebo vemte si docela obyčejnou záležitost, že dejme tomu 8 rovná se odmocnině 64. Tak, když to máme, tak jak to, že ta věta je informativní? To se můžeme učit v té škole, že to 8, že odmocnina 64, to se naučí, to dává dobrý smysl. Ale v žádné škole nás nebudou učit, že 8 rovná se 8, nebo odmocněna 64, odmocněna 64. Na to nepotřebujeme žádnou
logiku. Čili věta tvaru A rovná se A má nulovou informaci, pokud jde o semantiku. Jo? Když toto A rovná se B, když je pravdivá, tak nějakou informaci dává. No a tak v čem je ten rozdíl? Takže se Frege zamýšlel nad tím, co to znamená, že nějaký jazykový výraz něco znamená, něco vyjadřuje a něco označuje. Jo? Takže dochází k té slavné Fregově takové revoluci semantické, že pro Frega, když máme nějaký výraz přirozeného jazyka, tak za prvé něco označuje. Tomu pak budeme říkat denotát. Ale nejen to, on také něco vyjadřuje, vyjadřuje smysl. A ten korunní jaksi nález je, že vidíte, nějaký výraz A může označovat stejný objekt jako výraz B, ale mít přitom jiný smysl. Jinými slovy, můžeme různým způsobem vyjádřit něco, co pak má takový dopad, že to, co ten výraz označuje, je stejné v A a B. Čili týž objekt můžeme definovat více způsoby. Což vypadá jako dost jako přirozený a tak, ovšem nikdo před Fregem toto v této podobě neřekl. Teď ovšem se stala ta věc, že Frege, to mimochodem byl velmi nepochopen ve své době a dokonce myslím ani docenturu si nedostal, tak ten nepodal tu definici toho smyslu, zinu. Jo? On jenom charakterizoval to, já bych to z němčiny, způsob danosti, jo? To je die Art des gegebenen Seins, způsob danosti toho označeného objektu. To je všechno, co řekl, ale to je ne všechno, ale tak si to hlavní, co řekl. To není žádná definice, že jo? Ale řekl něco strašně důležitého. To pomohlo potom, když se hledala skutečná definice, nějaká vhodná, tak se vycházelo vždycky z této vlastnosti. Že totiž, aby bylo něco smyslem, jo, co budeme říkat smysl, nebo někdy budeme říkat význam, mimochodem ta otázka toho názvosloví, to je vyloženě chaos, jo? I mezinárodní a tak dále. Čili Frege říká, zin je smysl, tak dobře, my někdy se to, v angličtině máme meaning taky, nejenom sens, jo? Tak můžeme užívat někdy význam, to je takový užívenější, že jo? A pak ten denotat, on má jako předmět německý, jo? Gegenstand, on to má jinak, jo? Ale v Bedeutung, jo? To je doslova to, co on říká označit, Bedeutung, jo? No a to se nikdy nepřekládá jako význam, ale vždycky jako buď reference nebo denotát. K tomu se ještě vrátíme. Jo? Takže co všechno jsme věděli od Frege, spočívalo v tom, že tedy každý ten výraz může tedy mít smysl a význam, že ten smysl definuje vlastně ten objekt, jo? Tedy je ten denotát. Jo? Tak, protože to nedefinoval, a přece ve své době byl prostě fantasticky podceněný, jo? Tak to zapadlo celkem. To je jako u Balzana, jo? V jeho době to si nikdo toho moc nevšiml. Pak to stávali přímo orgie publikování. Jo? Po jistém času, že to, když máte 1892, máte hlavní spisy semantický, jo? No tak do roku 1992, to je 100 let o to, byly napsány tolik knih a článků jenom o tom Fregově nápadu, že Frege by mohl dneska být velice šťastný. Jo? Tak, takže ten vývoj, ten interpretace těchto výrazů, jo, byl bouřlivý a vedl k nějak řadě teorií smyslu, sense nebo meaning. Je? V systému, o kterém mluvím, byl smysl dobře definovatelný, ale ta cesta k němu byla dlouhá a pracná. Důležitá vlastnost té definice, ke které dospějeme, byla k tvrzení, které měl právě na mysli Frege. Dva různé smysly mohou vést k témuž objektu. Takže budeme tady se odvolávat na dva takové logické principy. Jeden jsme už měli, si vzpomínáte, to je ten Leibnizův princip nerozlišitelnosti identických objektů.
ty A rovná se B, v tom případě to A můžeme nahradit tím B v jakémkoliv kontextu a bude to v pořádku. A potom takzvaný princip extenzionality. Tak k tomu to bych něco k tomu řekl. Představte si, že máme nějaké dvě funkce, jak bych řekli, nějaké F a G, a že ty dvě funkce se shodují v tom, že na těch všech proměnných, ve kterých jsou formulovány, mají na každý ten argument mají stejnou hodnotu. No. To znamená, logika říká potom, ten extenzionální, to extenzion, že v tom případě nejde o dvě funkce, že to je jedna funkce. To vypadá jako taková hračkárna, ale vůbec ne. Je to strašně zajímavá, hluboká myšlenka, která potom vede k tomu, že se ukázalo, že ten extenzionalismus je velice špatný. Takže k tomu se ještě teď vyjádříme. Čili jestliže máme třeba charakteristickou funkci toho objektu, že, která má stejné hodnoty na to objektu, jako je třeba, že, tak má na všech argumenty stejnou hodnotu jako charakteristická funkce objektu B, pak nejde z tohoto hlediska, z tohoto druhého principu, o dvě různé charakteristické funkce, nýbrž o jednu, tedy o jeden a ten týž objekt. Tak srovnejme s tím požadavkem na smysl, který formuloval Frege, týž objekt může být dán dvěma různými způsoby. Že to znamená, že to, co je Fregův smysl, nemůže být funkce, tak jak ji známe jako matematici, to znamená pouhé zobrazení, jo? Pouhé přiřazení hodnot, tabulka, jo? Protože musíme hledat jiný způsob identity, než pouhá rovnost ve smyslu extenzionální funkce. Tak, teď dáváme ten hlubší filozofický smysl, jsem sliboval. Tak to vede k určitým velmi důležitým důsledkům. Můžeme to chápat takto. Jestliže jsou charakteristické funkce dvou objektů takové, že splňují ten princip extenzionality, to znamená, že to je jedna funkce, tak to znamená to, že se nezajímáme o to, jak k té rovnosti funkcí došlo. Funkce nejsou strukturované. Jo? Nevíme, jak jsou strukturované. Stačí, když buď hodnoty na stejných argumentech se shodují. To je všechno podle toho externí. To, k čemu jsme nakonec došli, spočívá v překonání tohohle extenzionalismu a k tomu právě dojdu až potom, až budu ty věci řešit. Jo? Tak, právě ta logická analýza, ta teorie odhalila, že ten přirozený jazyk sám nám dává návod, jak k té rovnosti dochází. Proto by smysl měl mít odvoditelný z tvaru výrazu, jehož smysl hledáme. Dávám tady takový klasický příklad. Máme takové dvě definice, ono jich je nekonečně mnoho, dvě definice toho objektu, který nazýváme množina prvočísel. Ano? První, teda taková populární, že přirozená čísla větší než jedna, a která jsou dělitelná jenom jedničkou a sebou samým. To je taková školská definice. Další možná definice je, že to jsou přirozená čísla, které mají přesně dva dělitele. No, tyto dvě definice určují stejný objekt, to je množinu prvočísel. To znamená, že podle toho principu extenzionality, že ta funkce je stejná v obou případech. Znamená to, že smysl obou výrazů je stejný? Tak k tomu si musíme právě vyjádřit. Tak právě ta logická analýza, ústy takových logiků byl Bolzano, Carnap, Creswell, Church, tak dál, ukázal na to, že smysl daného výrazu musí být zřejmě strukturovaný, složitelný ze smyslů podvýrazů. Musí to být cesta k tomu denotátu. Takže to můžeme pak rozvádět velice dobře. Takže podstatným a originálním způsobem přispěl k tomu řešení problému toho logické analýzy náš významný logik Pavel Tichý. Ve svých četných mezinárodně uznávaných statích a zejména ve své monografii The Foundations of Frege's Logic z roku 1988. Tak tam formuloval takzvanou transparentní intenzionální logiku, zkrátka TIL, že jo? A o některých výsledcích právě toho budu referovat, protože pokládám ten jeho výsledek za nejlepší. Takže, já v tom jsem říkal to oddělení logiky, že se zabývám právě těmito problémy, podobně jako můj bývalý doktorant Björn Jespersen, který byl právě na Barcelonské univerzitě, potom profesorka Marie Duží
se svými doktoraty na Vysoké škole Báňské technické univerzity Ostrava, pracovníci na Filozofickém ústavu Slovenské akademie věd, další pracovníci například v Brně. A současný stav TIL je referován v té monografii, to je uvedena tam. Některé základní výsledky, důkazy, příklady a přesná znění nemůžeme uvádět, protože ta kniha, co tady uvádím, tak ta sama o sobě tak má například má asi 500 stran, že? Takže není to neúplně triviální záležitost. Tak, takže smysl, jak dejdu k tomu, jak je to řešeno právě v té tilce, jak říkáme. Ja? Smysl, nebo význam, budeme říkat, ja? Výrazu A daného jazyka je vysvětlen, explikován jako abstraktní procedura. Abstraktní procedury definované v TIL se nazývají konstrukce. Na rozdíl od množinových objektů jsou strukturovány na způsob deterministických algoritmů, čili nikoliv, jako nikoliv nutně implementovatelných, je to takový ideální algoritm někdy. Čili objekty, o kterých mluvíme, jsou podle této teorie buď konstrukce funkcí, anebo funkce ve smyslu, jak je chápe matematika. To znamená pouhé množinové přiřazení. Jenže ta semantika té logické analýzy spočívá v tom, že ty funkce to jsou pouze výsledkem něčeho, jak to byly ty funkce konstruovány. Čili ten důsledek toho je takový, že můžeme vysvětlit, proč například ten náš příklad, který jsme tak uvedli, a k tomu se ještě vrátíme, proč ten náš příklad nemůžeme chápat jako správné odvození závěru. Jo? Proto žádná konstrukce není funkce v tom smyslu pouhého přiřazení. Jo? Vždycky ty konstrukce konstruují funkce. Takže smysl, tak z příkladu z tomu prvočíslí, jo, tam ten příklad. Ten smysl výrazu A je jiná konstrukce než smysl výrazu B. Obě konstrukce konstruují týž objekt, to znamená množinu prvočísel. Jo? Konstrukce umožní jemnější strukturovanost než funkce. Tady dáme takový příklad, kterým bych to, myslím, že by se na tom dalo hodně ukázat. Jednoduchý příklad. Jo? Jsme říkali, 3 plus 5 rovná se odmocí na 64. Tady uvažujeme jenom tu plus hodnotu. Jo? Tak, vezmeme si, co je levá strana té rovnosti. Tak, ta levá strana je výraz, jehož smysl je konstrukce. Kdybych ji zapsal zjednodušeně, tak to je, co je tam napsáno, kterou čteme, že to je konstrukce, která vyjde z pojmu sčítání a aplikuje to na dvojici čísel 3 a 5. Pravá strana je výraz, jehož smysl je konstrukce, zase v závorkách odmocněna na 64. Zase tam něco provádíme. Není to jednoduchý výraz, jo? Má složený. Denota daného výrazu je to, co je konstruováno tím smyslem. Máme tedy, že denota té levé strany rovná se denotátu pravé strany. Je to číslo 8, že jo? Čili, a to je to, co nás nezajímá v tom, co to je ten smysl, že? To je pouhé denotát. Jim? Ale ten smysl, ten denotát byl jiným způsobem definován v levé straně a jiným způsobem v pravé straně. Vidíme, že okamžitě by řekl, že ten smysl levé strany nemůže se rovnat smyslu pravé strany. Naše rovnost netvrdí, že konstrukce plus 3, 5 se rovná konstrukci odmocí na 64. Jo? Právě, že ten objev je v podstatě tom, že v podstatě zpřesníme a řekněme, zjednodušíme to, jak je to dáno v tom zápisu. Čili ta logika TIL, o které mluvím, tak tam má samozřejmě zápisy určité, jakoby formální, že? A ty nelze chápat jako formální výrazy. Jo? Jsou to prostě zápisy jednotlivých kroků dané procedury. Takže já jsem říkal, to plus 3, 5 je zápis kroků, aplikují funkci plus na uspořádanou dvojici čísel 3, 5. TIL založené na souhře konstrukcí a funkcí umožňuje jemnější analýzu přirozeného jazyka, než třeba predikátová logika, a řeší řadu problémů, které nebyly řešeny nebo byly neuspokojivě řešeny ve světové literatuře. Takže uvidíme na závěr, v podstatě to je na závěr, když budeme počítat, co budeme říkat dál, tak na závěr budeme uvádět dva příklady výsledků
ale to důkazové zdůvodnění nějak v podrobnostech nemůžeme uvádět, ale odvolám se na vaši logickou intuici. A myslím, že byste měli se mnou pak souhlasit, když teda řekneme, budeme rozumět tomu, co tady je bude napsáno a teď budeme, já bych tak řekl, je to pravda, vy byste měli říct, je to pravda, ale to, tady to je samozřejmě jaksi, nedobré uvedení těchto závěrů. Tak, takže první ten příklad bude semantika empirických výrazů. To je velmi závažná záležitost, protože na té troskotá hodně logických systémů. Ta druhá bude taková jenom poznámka o de re versus de dicto. Ale to hlavní, co chci říct, je to následující. Tak, budeme porovnávat výrazy empirické a neempirické. Zeptám se, co je denotátem těch jednotlivých výrazů. Takže máme výrazy neempirické. První je, dvě je prvo číslo. Druhý, sinus je periodická funkce. Třetí odvozina z 8. Jo? Empirické, třeba Madrid je větší než Praha, největší planeta, evropská velkoměsta. Především bych soudil, že nemusím dávat nějaký složitý definice a že bude souhlasit s tím, co říkám, že totiž to první je skutečně, že souhlasíte s tím, že ty první nejsou empirické výrazy. A že souhlasíte, že ty druhý jsou skutečně empirické výrazy. Ty denotáty neempirických výrazů, ten první příklad s tím modrem, ano? To dvě je prvo číslo. Co je denotátem toho? Denotátem tohoto výrazu je pravdivostní hodnota pravda. Druhého výrazu je také pravda. Ano? Denotátem třetího výrazu je číslo 2. Jo? Třetí odvocina z 8. Denotáty empirických výrazů. Tak toho prvního, Madrid je větší než Praha, bude denotovat takzvanou propozici. K tomu se vrátíme. Tady to druhé, největší planeta, to bude denotovat takový výraz, že planeta větší než ostatní planety. To se ukáže potom v tom výrazu formálním. A pokud je o evropská velkoměsta, denotátem bude nikoliv nějaká množina, ale vlastnost být evropským velkoměstem. Kdybychom udělali nesprávné určení denotátu, tak bychom řekli, že Madrid je větší než Praha, že má denotát jako denotát pravdivostní hodnotu pravda. Jako jsme měli v tom neempirickým. Jo? Tam to nebyl problém. Tady říkám, že to není pravda, že tím denotátem je pravda. Když máme ten největší planetu, tak neoznačuje Jupitera. Ne. Co je to ten Jupiter, to si řekneme potom. A pokud jde o tu třídu evropských velkoměst, to není, ta třída to není, co je označeno tím výrazem evropská velkoměsta. Ta evropská velkoměsta to označuje nějakou vlastnost, kterou mají děti ta města, pokud jsou velkoměsta. Tak, to jsou takové věci, které vypadají nejdřív ne zcela jasně, ale myslím, že bychom měli během tohle referátíčku bychom měli se s tím trošku zpřátelit. Jo? Ale myslím, že to bude i věc záležitosti, řekněme, diskuse a tak. Jo? Tak, jak jsme k těm denotátem přišli? Ta Fregova myšlenka byla, že co určuje ten denotát, to je ten smysl. Jo? Když si vezmete ten smysl, tu konstrukci, tak ten si můžeme trošku znázornit tím, že si vezměte ten výraz modrý, jo? A tam má vždycky nějaké části. Jo? Si představte, že nějakým způsobem zachytíte ty části těch výrazů, dvě, prvo číslo, periodická funkce, třetí odvocina a tak dále. Bude to mít zvláštní způsob, jak denotovat tyto části, podobně v tom empirickém, že? A pak z toho sestavíte to, co je denotátem toho celku. A tam je důležitá, že to je ta logika, která z těch částí, logických částí, udělá ten denotát toho celku. Takže v případě empirického výrazu, teď si trošku objasníme, jak bychom to měli přiblížit. V případě empirického výrazu denotátem je podmínka, nikoliv objekt. Vemte si třeba Madrid je větší než Praha. Vždycky bychom mohli říct, že by to mohlo být jinak. Co ten výraz označuje,
to nikdy není nějaký konkrétní objekt. Vždycky je to jenom podmínka. Když budete brát to, co to je, co to znamená, co už musíme znát, co to znamená Madrid, co to znamená velkoměsto a tak dále, tak v tom případě, když toto víme, tak ještě nevíme, jaký je to objekt v té skutečnosti, protože ten empirický výraz, ten denota toho empirického výrazu je vždycky funkce. A je to funkce, která, jak to je ta tradice těch semantik, že to je funkce, která z možných světů, takzvaných, to není žádná sci-fi nebo fundy, to je docela přesný výraz v semantice, z možných světů a času, ta funkce jde do nějakého objektu. Jo? Čili já budu chtít vědět, jestli Madrid je větší než Praha. Protože vím, že je empirický výraz, tak tam nemáme přímý denotát, tam nemáme, že to je pravda. Protože by to mohlo být jinak. Není to pravda, ale je to jistá pravdivostní podmínka. A ten zbytek, to znamená zjistit, jestli skutečně, řekněme, v našem světě, jo, bych tak řekl nepřesně, v našem světě a čase je skutečně pravda, že Madrid je větší, že vyplývá z toho, že jsme empiricky zjistili, co to je Madrid, empiricky jsme zjistili zkušenostně, jo, co to znamená být větší než a tak dále. Jo. A to, co udělá logická analýza empirického výrazu, to je jenom podmínky, které k tomu potřebujeme. Musíme znát ty výrazy empirické, ze kterých je to složeno, a ty už musíme znát, vlastně jsme Češi, tak víme, co to je. Jo? Když to řeknu německy, tak ty Němec musí vědět, co je teda, co to je Grossstadt a tak dále. Jo? Takže ty podmínky, které tu udáváme, jsou takzvané intenze. To je velice, velice důležitý pojem, takže jakožto funkce z možných světů a času. Denotátem empirického výrazu je vždycky intenze, nikdy ne konkrétní objekt. Jo? Tady je příklad, to vždycky si libuju v tom, že lidi podceňují logiku, ale na druhé straně ji strašně přeceňují. Protože oni si myslí, hej lidi, že teda logika, logická analýza, že nám dá rovnou výsledek, rovnou prostě, jako kdyby to nebyl empirický výraz, tam nestačí logika, nikdy. Jo? Podle definice to nestačí. Tak, takže si zvykněme si třeba na ty dvojice, třeba extenze a intenze. Jo? Extenze to jsou ty neempirické výrazy, třeba matematické výrazy. Intenze jsou právě ty funkce z možných světů, jo? Ty empirické výrazy. Tak, na jedné straně máme pravdivostní hodnotu, to je v té extenzi. Jo? Na druhé straně máme pravdivostní podmínky. Ty pravdivostní podmínky nazýváme v logice většinou propozice. Jo? Kdybyste chtěli vidět, jak vypadá propozice, tak je to zase funkce. A tu můžeme zkonstruovat určitým způsobem, naprosto přesným, z těch podmínek. Jo? Zkonstruujeme funkci z možných světů a času. A protože žijeme v jednom z těch světů, že? Tak jsme odkázáni na zkušenost a ta nám řekne, dobře, sežeň si ty podmínky, jo? Sežeň si ty podmínky podle toho, co ti ta logická analýza řekla, to znamená, potřebuješ tam, co to je teda Madrid, co je to velkoměsto a tak dále. A když budeš vědět, rozumět těmto podmínkám, tak ten zbytek už doděláš pomocí zkušenosti a zjistíš, že to je třeba pravda. Nebo budeš chtít vědět, budeš mít třeba takový výraz, nejbohatší člověk v Brně. Tak to nám, logická analýza samozřejmě nám neukáže toho člověka. Jo? Ale vám dá podmínky. Budete vědět, co to znamená, to už se dá udělat, co to je nejbohatší, jo? Pokud vím, co je to bohatší. Jo? Člověk taky víme, jo? Víme jako Češi, co je to Brna. Že? Takže když tyhle podmínky aplikujeme na tyhle ty konkrétní věci, tak dojdeme k výsledku. A ten výsledek už bude ten dotyčný člověk. To už bude konkrétní objekt. Jo? Ale k tomu jsme nemohli dojít logickou analýzou nikdy. Nebo taková dvojice, třída a vlastnost. Já takový příklad, trošku primitivní možná, ale podívejte se, třída je dána prvky, co do ní patří, ano? Tak například všichni, co tu sedíme, nebo stojíme, patříme do třídy lidí, kteří jsou tady přítomní, ano? Tohle už nám nikdo neodpáře. Do té třídy patříme prostě, to je nutnost. Ne? Tak je to definovaný. A pak máme taky vlastnost,
být v této třídě v tom a v tom čase. Jo? Ta vlastnost, to je něco, co, o co můžeme snadno přijít. Jo? Když jeden člověk odejde, tak už to bude vlastnost, která bude definovat jinou třídu, než před chvílí. Jo? Vidím, že to někdo chce ilustrovat. Jo? Tak, takže ta třída má se k vlastnosti jako extenze k té intenzi. Čili co nám logická analýza v těchto případech dá, že nám určí, co to je ta vlastnost, jaká je to teda funkce, jaké podmínky máme. A když to je ta skutečná třída, no tak to je skutečně to, musíme už empiricky zjistit. Jo? Podobně můžeme v češtině, máme dva výrazy pro vztah. Jo? Vztah anebo relace. Tak když to využiju rozdílu mezi nimi, tak relace odpovídá, to je třída nějakých entic uspořádaných. To je matematický pojem, že jo? A vztah, to je intenze ovšem, jo? Čili já nemůžu říkat, že když řeknu, že je třeba 2/3 je větší než, nebo 3/2 je větší než 2/3, tak to je, vyjadřuju něco o té relaci, ano? A když řeknu, že třeba Karel má rád Elišku, tak to je taky vztah mezi dvěma individui, tam to byla část čísla, tady to jsou individua, že? A ten vztah je taky to je něco, co dává jenom podmínky. Já musím zjistit napřed, kdo je to ta Eliška, to je otázka vlastních jmen, je to zvláštní problém, že? Ale pořád platí to, že každý empirický výraz je analyzovatelný jenom až na ty podmínky. Když máme matematický výraz, tak tam není nic jiného, než ta semantika těch výrazů. Když máme rovnost nějakou, tak víme, co je to třeba nějaký přirozený číslo, musíme vědět, co to znamená, že? Jo, tak, ale tam nejsou nějaké podmínky jako možný světy a takové věci. Ty možný světy, to je taková abstrakce určitá. Všechny možné světy se navzájem se vždycky liší, jaké tam mají podmínky. Tak třeba, když budeme všechno stejný jako teď, ale hlavní město Prahy bude třeba Beroun, tak ty dva možné světy si budou od sebe lišit. Ale v obou světech bude platit stejná matematika. Matematika a logika nerozlišuje možné světy, tam nepotřebuje možné světy. V každé možné světě je stejná logika a matematika. To vyplývá se z rozboru z analýzy těch výrazů. Takže můžu pokračovat, já už se totiž dost jako se blížím ke konci, takže to ještě to trošku si smlsnu. Takže řekli jsme, že denotát je vždycky jednoznačně určen smyslem. Ať už empirický nebo empirický, to je jedno. A teď zavedu nový pojem, který ostatní výrazy, teda ostatní ty filozofické systémy logické, ten druhý pojem neznají, respektive znají ho tak, jako stotožňují ho s denotátem. Budeme říkat reference. Já ve slovenčině tam klidně můžu říct referent, jo? Když v češtině referent je někdo na úřadu, kdo sedí a tak dále. Já budu říkat reference, že to je, a já to řeknu teď napřed natvrdo a pak bude jasné, co jde. Reference je nahodilá hodnota denotátu empirického výrazu v aktuálním světě a čase. Bude příklady úplně jasné. Tak, máme výraz hlavní město Polska. Jako smysl má určitou konstrukci, která konstruuje funkci intenzi, která každému rozšířenému světu a času přiřadí jako hodnotu nejvýše jedno individuum, to by bylo to hlavní město, jo, které je v tom světě hlavním městem Polska. A protože nelze vypočítat, který z těch možných světů je ten aktuální, tak denotátem je, jak jsem říkal, jenom ta funkce. Když řeknu empirický výraz hlavní město Polska, ten výraz mi neoznačuje Warschau. Když k ní dojdeme samozřejmě, to je jasný. V těchto jednoduchých případech tam souvisí s češtinou, že jestli známe český jazyk, tak tomu dojdeme. Ale přesně za to, ten výraz, jak je definován semanticky, tak neoznačuje Warschau. Pouze podmínku, kdy je nějaké město hlavní město Polska. Tu podmínku, to je ten smysl, ten si dál vykonstruuju. A ten zbytek už musím empiricky identifikovat. Takže za referenci pokládáme právě tu Warschau.
Já jsem řekl, že to je nahodilá hodnota denotátu v aktuální světě. Nahodilá. Proč? Já to zpřejte se. A když řeknu, že mám výraz hlavní město Polska, tak to je výraz češtiny. A teď řeknu, jaký má denotát. Tak napřed řeknu, jaký je ten smysl. No a já provedu logickou analýzu. Když je dobrá ta analytická logika analýza, tak můžu klidně říct, že ta linka, která vede od toho výrazu k této konstrukci, je nutná. Je to analytický, je to jako nějaký matematický vztah. Je to logický výraz, který jsme odvodili z té analýzy toho výrazu. Linka, která vede od toho denotátu, od toho smyslu, jo, ta konstrukce, k tomu denotátu, to znamená, že to je ten denotátem je právě ta nikoliv reference, nýbrž právě ta podmínka, že denotátem je právě ta podmínka, že to musí být takové město, které je hlavní město, a že musíme si teď najít sami, kde je to Polsko a tak dále. Jo? Takže tam je to je taky nutné. Ta konstrukce nám určuje například jasně ty podmínky. Jo? Ale reference není nic nutného. To je, jak říkáme, kontingentní vztah, to je nahodilé, že právě, a teď spadá k tomu hlavnímu příkladu, který tady chci, to je slavný příklad z literatury, že z Frege máme Jitřenka, Večernice, jo? No, Morgenstern a Benstern například, jo? V angličtině podobně. Ten omyl, který s Fregem, který později přišel na to, že, ale tehdy ne, tak ten omyl Frega byl v tom, že Jitřenka i Večernice mají společný denotát. Točíš tu Venuši. Ve skutečnosti to je logický nesmysl. Jo? I z hlediska Frege. Protože řekli jsme, denotát je určen tím smyslem. Když si rozdělíte to, jaký ten smysl, řekněme Jitřenky, jo? To znamená, že to je teď ty části, to je jenom zkratka to Jitřenka, jo? Ty části budou, že to je nějaké nebeské těleso, které svítí nejlépe v určitém období, ve večerní, co je Jitřenka v ranní hodina a tak dále, to by se dalo udělat. Jo? Tak, jak lidi vždycky chápali Jitřenku a zase analogicky Večernici. Když si vezmete ty smysly, tak od začátku je jasný, že jsou to dvě různé konstrukce, protože jedna se liší tím, že od té druhé, že je tam ranní obloha, tam to je večerní obloha. Jestliže mají dvě různé konstrukce, tak mají různý denotát. Tím denotátem je v jednom případě skutečně bude to těleso nějaké nebeské, že jo? Ale pro Boha ne Venuše. Jak bychom odvodili z té charakteristiky, kterou známe od pradávna, že to je Jitřenka tohle a tohle, že? Jak bychom se odvodili to, co museli velkými výpočty a velkým pozorováním odvodit astronomé. To, že Venuše je i kontingentní, nahodila hodnota toho denotátu, jo? To znamená toho, že to je nejjasnější obloha na obloze a tak dále, tak to je něco, co prostě tady je jako logická analýza, která nemá s tím pojmem Venuše nic společného. Když se něco stane v astronomii, a to se může stát například, poměry se změní v tom, že tam bude Mars a nikoli Venuše třeba, a ten Mars se bude chovat jako Venuše dneska, no, tak všechny políčky zůstávají stejný, akorát je tam ten Mars, jo, tak nic, že ta logická analýza nepovede k tomu, že jsme najednou je tam Mars v té úloze Venuše, to je empirická záležitost. Čili to jsou nehodilé svazky, jo. Čili vše zajímavé na tom je to, že od té doby, co Frege ten příklad vymyslel, od té doby těch 100 let nebo víc, jo, ta současná semantika pořád opakuje tento omyl. Když si dneska vezmete nějakou učebnici moderní semantiky nebo tak, všichni budou říkat, to je jasný, že
Jitřenka a Venuše, ty jsou v podstatě jsou symetrické, v podstatě je to ekvivalentní, protože oba mají stejný dom, tu Venuši. Ta Venuše za to nemůže. Jo? Ta se tam připletla nahodile a nemá s tím smyslem toho výrazu vůbec nic společného. Tak to je jedna taková kacířská myšlenka, kterou jsem tady odvodil. A teď se ještě vrátíme z tomu příkladu. Tak u těch neempirických, především matematických logických výrazů nerozeznáváme denotát a referenci. Takže platí jenom pro empirické výrazy. Řešení toho příkladu, já jsem ho tady zopakoval, jo? 5, 3 a tak dále. Proč je ten Leibnizův princip, který je správný? Jo? Proč je ten Leibnizův princip nepoužitelný? Proč je to 5 plus 3, není na základě toho A rovná se B, nelze v tom závěru nahradit tím obrovským 64? No, je to, ten výraz 5 plus 3 má stejný význam v první i druhé premise. To řešení není v tom, že by první premise měl 5 plus 3 jiný význam než ty druhý. To je stejný význam. Je to furt ta jedna, taková, jak říkáme, konstrukce jako kompozice, kde aplikuj sčítání na dvojici 5, 3. To je stejný, jo, obou případy. Takže to vypadá to, jako že by se ten Leibniz měl uplatnit. Jenže v první premise je užit v té takzvaném extenzionálním smyslu, to znamená, funkce je aplikována na argumenty. Funkce plus je aplikována na argumenty. Jo? Ale ve druhé premise je takzvaným hyperintenzionálním smyslu, to znamená, ten význam je pouze zmíněn jako objekt. Jo? Čili je to objekt predikace, já mluvím o tom významu, čili mě nezajímá, kolik to je, to 5 plus 3. Jo? Protože když ten Karel počítá 5 plus 3, tak se nevztahuje k číslu 8. On se vztahuje k té konstrukci, která říká, že sečti 5 a 3. To je semantika toho výrazu. Čili máme stejný význam v obou premisách, ale ty věci nejsou stejné, protože v jednom je to použito jinak než v tom druhém. V jednom přece je to použito tak, že ta funkce příslušná, to sčítání, je uplatněno jako, že to aplikuju na ten argument 5, 3, že jo? A v tom druhém případě nic neaplikuju na nic. Já tam jenom tam vztah mezi tím Karlem, který počítá tu konstrukci, jo? A ten se úplně, my se nezajímáme o to, jestli mu vyjde 8 nebo třeba 7, jo? Takže tam ten rozdíl, proč nemůžeme použít to Leibniz, je ten, že to A rovná se B. Tam musíme specifikovat, co v tomto případě znamená to rovná se. Jo? Takže kdyby to rovná se znamenalo, že to 5 plus 3 je znamená v první i druhé premise totéž, no, a dost, tak bychom to skutečně nevyřešili. Takže to je řešení tohoto. A poslední věc, kterou chci říct, jo, to souvisí, ano. Takže ta druhá věc je to dere dedicto. To je latinský, to známe ze staré logiky, to nejsou vynálezy nové logiky. Tak tím speciálním případem různých matení různých modů, ve kterých se může jeden na týž význam daného výrazu vyskytovat, je v empirickém případě zmatení no konfuze výskytu dere dedicto, kdy objektem predikace je celá funkce, a dere, kdy je objektem predikace hodnota té funkce na daných argumentech. Jo? Tak, to znamená, je to na daných argumentech. To znamená například světech a časech, což nemusí být zrovna empirický výraz, jo? Ale vede to obecně k tomu. Taky chybné úsitky. Takže já tady se zmíním o jedné věci, kterou bych rád tady ještě trošku si zmínil. Prezidentská standarta. To je určitý objekt a ten má nějaký význam, že jo, má nějaký smysl. Tak, a teď jde o to, jestli bychom mohli to výklad dělat tak, že to je DRE, to znamená, že nás zajímá, jak je to užito. A to nejde. Tady ten výklad DRE, to bylo to nedorozumění, který dáme všichni. Jo. Jak to zjistíme snadno? Kdyby ten prezident byl s každým výskytem prezidentské standardy byl jiný prezident, jo, tak by to bylo skutečně DRE a ta prezidentská standarda by patřila k tomu prezidentovi. Ale ta prezidentská standarda je ve skutečnosti dána jako něco, co patří k tomu
tomu úřadu. To je něco, co... Čili ať je tam jakýkoliv prezident, vždycky je to prezidentská prezidenta. Jo? Tak to jenom, abychom odlišovali i v tom běžném jazyce, jestli, co si tě myslí. Jo? Tak. No a končím jaksi tím falešným úsudek, který má téhož druhu. Karel se chce stát vedoucím družstva. Vedoucí družstva je otcem zlobivého dítěte. Odvoďte z toho to, co se to odvodit dá. A ten závěr bude, Karel se chce stát otcem zlobivého dítěte. To je ten nesmysl, jo? Který jsme zjistili de re delicto, že jsme popletli de re delicto. Protože první premise, jaký je vztah toho Karla k tomu vedoucímu družstva? To je vztah, který je hyperintenzální, on se stýká toho úřadu. On chce být ten úřad, tím vedoucím družstva. V tom druhý premise, tam nemluvíme o tom úřadu, tam mluvíme o tom nositeli toho úřadu. A to je něco jiného, to je argument té funkce. Ta funkce je na argument a tam už je něco jiného. Tam by se musel ten Karel opravdu zbouřit, že chce teda být otcem zlobivého dítě, že jo. Tak, to je takový příklad na závěr, jo. Čili mám ten takový, to si teď odechnete tímhle tím, jo. Tak vám děkuju. Tak, jak je to plánováno teď? Diskuse nebo hospoda nebo jak je to? Teďka máme čas na diskuse, prosím otázky. A já mám špatný uši, teda, a ty uši mám dobrý, ale špatný sluch, jo? Takže když tak nahlas a zřetelně, jo? Ano. Já se vás ptal na jednu věc. Já mě třeba trošku tahá za uši, kde bude možná světa. Jde mi o to, jestli se to myslí opravdu o to lidsky. Ano. Kdybych to řekl, kdybych to popsal jednoduše, tak a vlastně to, o co mi jde, je hranice mezi logickým a empirickým. Která byla logická zpochybněna, prostě z tohle dozadu. Jde konkrétně o toto. Já samozřejmě já si myslím, že ta vaše analýza je v principu a celý ten popis je to, že prostě oddělí na logické výrazy od empirických vtek, nebo respektive od něčeho, k čemu potřebujeme nějakou empirickou znalost, abychom došli, to si myslím, že je v pořádku, ale jako myslím si, že by se to mělo trošku oslavit. A to budu příklad. Vy jste říkal, že vlastně, řekněme, že Praha je hlavním městem, řekněme, Česká může být Brno. No, já zpochybním to, že může být Brno. Uvedu příklad, který je nějaký kondicionál, ale je to něco, co určitě nemůžeme v tuhle chvíli vyvrátit. Řekněme, že někdo, nějaký člověk, bude zjišťovat, zda Praha je nutně hlavním městem České republiky. Nutně ontologicky, to znamená, bude zjišťovat, zda existuje ontologicky možný svět se všemi možnými detaily, ve kterém Praha v této chvíli nemusí být hlavním městem České republiky. Já tvrdím, že on samozřejmě potřebuje empirickou informaci k tomu, jako inspiraci, aby toto zjistil. To znamená, on potřebuje, nestačí mu logické prostředky k tomu, aby k tomu dospěl. Ale jakmile má tu empirickou zkušenost k dispozici, tak on v principu nemůžeme vyloučit, v tuhle chvíli nijak nemůžeme vyloučit, že on dojde k výsledku, ano, z těchto a těchto důvodů je Praha nutně hlavním městem České republiky, nejen v tom smyslu, že je nutně tím hlavním městem jakoby numericky, že v tomto světě nemůže být, ale že dokonce i v tom smyslu, že nejde žádný jiný možný svět ontologicky uskutečnitelný, ve kterém by tomu bylo jinak, ve kterém by Brno bylo hlavním městem, protože taková situace prostě není možná. Předpokládali bychom třeba, že nějaká částice před miliardou let v tom světě má hodnotu, má svým zároveň celočíslený a podčíslený. To znamená, že on v principu, říkám to pořád mimo principu, v principu může dojít k tomu, že tento svět je absolutně nutný. Není možné, aby kdekoliv došlo k tomu, že za této organizace věcí, za těchto podmínek, za těchto částic, jakoby řekněme nějakých strunových, byl nějaký jiný možný svět. To znamená, k tomu dojde, ano, on dojde k něčemu, co je teda nutné. A co ale, jakou roli v tom hrála ta empirie? Ona v tom hrála jako roli inspirační, samozřejmě, ano. On by k tomu na tomu nedošel, pokud by neměl tu empirickou informaci, samozřejmě. Ale nehraje v tom tu roli, že by, jakoby, kdyby v tuhle chvíli ten člověk jakoby o tu inspiraci přišel, tak pořád ten výsledek, ke kterému došel, ten výsledek, že řekne ano, tento svět je absolutně nutný proto, ten zůstane v platnosti.
To znamená, tady jakoby, ta empirie neslouží jako něco, co je teda jakoby nějaký nahodilý, něco nahodilého, co mi umožní, řekněme, říct, ano, v tom světě to tak je, to ne. Ona slouží jako inspirační zdroj. To znamená, že to odlišení, které byste udělal mezi nějakými logickými funkcemi, které jsou nutné v tom smyslu, že nepotřebují empirickou informaci, abych došel k nějakému výsledku. A mezi tím empirickým to samozřejmě existuje. Většina té vaší analýzy je podle mě naprosto využitelná pro toto, pro tuto deterministický popis, ale přece jenom bych byl opatrnější v tom, co teda považovat opravdu za ten možný svět, ontologický možný a podobně. Protože opravdu, jako je to opravdu to, jestli já potřebuji inspirační zdroj z empirie, abych dospěl výsledku. No to znamená, že by to mírně oslabil, protože je to pořád jako trošku tahá za uši, no, teda některé věci. Jakoby, když se mluví o možných světech, tak jako hodně znalecké ledabilé, nebo jakoby hodně volně, a řekne se, jo, to je možné, aby Brno bylo, hlavně se, že nebo je možné, aby tahle vystavy nebyla, bylo to všechno jinak. Jo. To si myslím, že opravdu je předpoklad, který je hrozně silný a podle mě naprosto nezdůvodněný. To znamená, opravdu já to celé beru, ale jakoby trošku oslabne tu hranici. Řekněme, ano, potřebujeme tady empirickou informaci, abychom tomu došli, tady nepotřebujeme. A to je ten hlavní rozdíl a celá ta analýza platí, ale nebuďme tak silní v tom, že bychom požadovali tyto ontologické věci. Děkuji. Tak chcete ode mě pravdivou reakci? Upřímnou, jo? No. Tak se nebudete zlobit, když vám řeknu, že to není pravda, co říkáte. Že, no. Protože tak jak je definován ten vztah Prahy a řekněme, tak od začátku je to kontingenti, to je nahodilé. Praha není nutně, jo, protože bylo dokázáno, že byla taková škola, že jo, která říkala, no tady ty možnosti jiný, no tak v podstatě ten svět je jenom jeden, že jo, tak jak to je a tak dále. No, tak to bylo naprosto jaksi vyvráceno, že to je nesmysl, že to nevede k čemu jinému než nesmysl, že jo. Musíme předpokládat, že to, jak je ten svět udělán, by mohlo být jinak. Na rozdíl od matematiky. 2/3 je vždycky 8. Jo? No ne, takhle je to definováno. Takhle je to definováno a takhle to musíme brát. A hlavně máme jen plňáčku ostatní. Prosím. Není tam argument těch jako jiných světů vlastně jenom argumentem, který ukazuje právě tuto možnost, protože jako my bychom stejně tak mohli říct hlavní město starověky Egypta. De facto tam máme relativnost v tom čase, tam hlavní město, jako všude možně, ale je to ta samá věc, akorát nepotřebujeme na to jako představ jiného světa, máme tam jiného nevětšitost. No, počkejte, k čemu je, co je jako ta otázka? Jestli ten argument těma světama, že by mohly být jinak, není vlastně jenom ukázka, jak to udělali, jestli to není jenom jako no, znamení, my v podstatě nepotřebujeme ty alternativní světy, jako ty víme. Alternativu ty reality naše. Ale potřebujeme to jenom logicky oddělit. Musíme trošku respektovat, jak to skutečně je míněno. A kdyby to nehrálo roli, ty možné světy a tak dále, tak už se nevysvětlili, že dnešní logika, jo, je prostě, tam jsou tuny literatury, které mluví o modálních logike, že, a tak dále, kde to je potřebí prostě přímo. A uděláme jistě logické chyby, pokud bychom brali ty možné světy tak, jak jste říkal, že ta varianta těch možností, jo, které jsou myšlenkově dány skutečně, jo, tak ty myšlenkově dané možnosti tady jsou, musíme dokonce můžeme popsat, že jo? Můžu popsat tak a já jsem říkal, že tady je důležité to, že čím se liší Praha je hlavní město Česka od věty dvě je prvočíslo, že dvě je prvočíslo, ať je ten svět, jaký chce. Ale tady Praha je, neříkejte mi, že Praha je nutně. No ano, ale tak právě to proto, možné světy jsou proto, že nevíme, jaké jsou. Ano, ale je tady ale možnost si nadefinovat možné světy tak, že to je naprosto v pořádku a že si můžeme počítat. To jo, to jako by může to, jako já jsem vlastně šlo na něj, šlo akorát o to, že ji ontologicky musíme kápat trošku slaběji, než jako se mi zdálo, že je prezentovaná. To, co řekl Petr, je samozřejmě pravda, jo, nebo to, že ten časový prvek se v některých těch logických termínech vůbec neprojevuje, že to empiricky samozřejmě ano. No tak ho přemenovat prak. To je taky řešení, Petře.
Dobře, jo. Děkuji. Ano, prosím. Já bych chtěl podotknout, že co když řekneme hlavní město Izraele, tam máme dvě možnosti v tomhle chvíli, že jo? Dokonce. Dokonce. A nebo, až jsem chtěl jeden spodotek, vzhledem k prezidentské standardě, to je právnická definice toho praporu. To není jako definice nějakým popisem. A to je právnická definice, co to je prezidentská standarda. To prostě je daný, jako, když se řekne pětka, nebo odbocnila 64. Dobře. Zřejmě tomu nebylo vždycky dobře rozuměno, že? Jo, protože ty trenýrky na Hradě, ty byly protestem ne proti úřadu. Jo? Takže v tom smyslu, že někdy musíme brát úřad a někdy to, co ten úřad obsazuje. Jo? A v tom je ten řekl. Čili my v podstatě, když máme složený výraz, tak ten vždycky to znamená, že ten výraz můžeme rozložit. Tu definici potom dáváme z těch jednotlivých složek, jo? Ono v tom jako je strašně důležité, jestli něco jednoduchý nebo složený, jo? Tak v tom smyslu já bych řekl, i ta prezidentská standarda potřebuje definici, jo? Ano? Tak já jsem taky brňák, tak já myslím, že jsi povedal úplně odpocený, protože Brno pilotární město Československa v plánech vojenských předpokládaných napadení, proto třeba v Brně bylo vždycky ministerstvo, nebo ne vždycky, ale bylo tam ministerstvo obrany, jo? Takže to nebylo nějaká nemožný svět, to bylo velmi reálně předpoklad, že to Brno je připravovaný a vlastně složí Filipíny jako hlavní město, podobně jako Kujbyšov, dnešní Samara, třeba jo, ze stejných důvodů. To je jenom na okraj. Já si myslím, že tady je hrozně složitý, a že my ho poznáváme postupně, a budu takový konkrétní příklad. Všichni, nebo většina z vás se domnívá, že Einstein vyšel z toho Michelsonova experimentu při teorii relativity. To prostě není pravda, že jo? Ho nějaký experiment vůbec nevzrušoval. On vyšel z rozporu, který přinesl náš Brňák teda, že jo? Interpretoval rozpory, myslím, Arnošta Macha, který interpretoval rozpory v Maxwellových rovnicích a ty byly naprosto zásadního charakteru neslučitelné s Newtonovou fyzikou. A Einstein se tam uvědomil, a teďka to je zajímavé, jo, Michelson pokus byl experiment, který fyziky hrozně vzrušoval, ale ne Einsteina. Povzrušili rozpory v těch rovnicích Maxwellových a teď si uvědomil, a to vlastně řešení je jednoduché, že my nemáme fyzikální interpretaci vztahu mezi dvěmi inerciálními soustavami v časoprostoru. A on jenom připustil, že informace mezi nimi, ta transformace nemůže být nekonečnou rychlostí, protože nekonečné jako takový v realitě velmi málo existuje, nebo spíše vůbec ne, teda, takže by to takhle, jo. A jakmile připustíme konečnou rychlost, tu chvíli máme to relativity tím nejjednodušším způsobem. A teď se ukázal ještě další věc, jo. Tím dalším zkoumáním se ukázalo, že to už jsou ty teorie toho antropismu, ale korektně interpretovaného, jo, že nekonečná rychlost ani nemůže v tom vesmíru být, protože při nějakém rozptýlení rychlosti by ten svět byl chaotický. Nebyla by tam prostě kauzalita, respektive v tom světě by se nemohl vylíhnout člověk nebo jakýkoliv tvor, který by byl schopen ten svět poznávat. Z čistě matematických důvodů. Ta teorie potom ukazuje, že řada parametrů našeho vesmíru je nikoliv náhodný, takže ten prostor pro ty obyvatelné světy, neříkám pro jakýkoliv možný, ale třeba pro ty obyvatelné světy je mnohem užší, než jsme se dřív domnívali, pokud se týká o počet rozměrů konstanty, vztahy mezi těmi konstanty a podobně. Tak to je takový doplnění, že ona ta matematika ukazuje, že ne všechny možné světy, které se nám zdají možný, jsou možné. No, to je důležité. Ale jinak těch možných světů asi je hodně svých vrnem a musíme se smířit s tím, že tyhle obory jako logická analýza a tak dál nejsou empirické. To jsou obory jako matematické, že jo? A tam samozřejmě můžeme v principu, můžeme jakýkoliv výraz nějakého jazyka, že podrobit takové analýzy, že v podstatě dojdeme k nějakému výsledku, včetně empirických výrazů. Ale výsledek bude nutný, ale nebude to nutnost, co je, jaký tělesa jsou konkrétně v nějakých třídách a tak dále. Bude to zase jenom možnosti. Bez toho to nejde. Jo? Čili ty nutnosti, co tam budou skutečně dány tím, že
věci by mohly být jinak, a když je to, když je empirické, a to neberte to jako, že už předem víme, co může být a co nemůže být. To ne, my to nevíme, ale potřebujeme to rozdělit, když máme jakýkoliv výraz empirický, tak musíme rozdělit to, ty možnosti, které tam jsou, a to je v podstatě kombinatorika. Nesmí ty vlastnosti, které tam můžou být, nesmí si odporovat, to je všechno. Ale jinak cokoliv je v těch možných světech. To tam je, tam to ne, není to otázka přírodní vědy, která by to zkoumala, nebo tak, to vůbec ne. To je určitě jistým způsobem definovaný v podstatě logický pojem. Jo? A takže taky nemůžeme říkat třeba, když budeme zkoumat třeba reální čísla, jo, a teď jdeme tomu kardinalita reálné čísla a takové věci, to jsou strašně zajímavé věci, ale tohle, to jsou věci, které jsou naprosto neempirické, jsou matematické. Já teď budu psát recenzi na jednoho autora, Maxe Tegmarka. Na koho? Maxe Tegmarka, to je matematik, jo. Fyzikální matematik, který vlastně přišel s takovou koncepcí, která se jmenuje matematický vesmír. A já tam, můj postoj je k tomu vlastně v jistém smyslu podobně jako váš, a řekneme, v jakém smyslu. Max Tegmark si myslí, že matematika je vázána na konkrétní vesmíry. Řekněme, že z vaší terminologie na konkrétní uskutečněné možné světy. Jo, to znamená, že podle něj určitá část matematiky jakoby je uskutečněna někde a jiná část je uskutečněna někde jinde. To znamená, že pro něho není ta matematika jako jeden soubor, když on má velice hezká schémata pro vázanosti matematiky. Asi nejhezčí, co jsem viděl. Ale jako přesto pro něj vlastně ta matematika je jakoby rozdělená do těch konkrétních fyzických existujících objektů, které jsou teda odděleny něčím, co minimální fyzikální charakter, tam je prostor. A vlastně on tvrdí, že teda matematika je tímto způsobem vázána. On je, a přímo se považuje za Platonika, což je legrační, že by tak. A vlastně, jakoby, já jakoby v tom, ten postup, který já tomu mám, se podobá tomu vašemu. To znamená, že si myslím, že ta matematika je ten celek, který je vázaný a řekněme, já bych řekl celý multiverzum. To znamená, z vašeho hlediska uskutečněný aktuální svět, by se dalo říct, pro logickému diskurzu, jako by se řekl aktuální svět. No, takže jakoby v tomhle smyslu jakoby, jsou autoři, kteří opravdu tu matematiku jako oddělí tímto způsobem, že vy řeknete, je tady nějaká část logicko-matematická, tak je tady nějaká část zemská, že to ne. A logicko-matematická část je vázána a rozdělená na nějaké kusy, které jsou realizované tímto způsobem. Jo? A samozřejmě mají proto i docela silný argumenty, protože to je extrémně dobrý matematik, tenhle člověk. Ale jakoby, a hlavně matematik, podle mě víc než fyzik, skoro i když jeho objevy jsou teda matematický fyzik. Jako dobře, všem ty různé oblasti matematiky a tak dále, to je definováno jinak než možný světy, to není definováno jako možné světy, jo? To s tím nemá co dělat. No, tak u něho to má jakoby souvislo, docela jako intenzivní, ale spíš jsem na tom chtěl říct, že ta formální část, jako empirickou, se v tomto případě stává jakoby vyjádření nějakých konkrétních empirických a jakoby kusů reality, když každý ten kus empirické reality jakoby má sebou kus informální skutečnosti, kus té matematiky. Není to tak, že by ta matematika byla jakoby nějakou součástí každého z těch, že by jako patřila, dala se přiřadit celá matika některému konkrétnímu vesmíru. Jo, to, tak to prostě, jo, jakoby není to takhle, takhle to nefunguje. U něho je to prostě, jo, což tak trošku jakoby překonává, řekněme, tu hranici, kterou vy jste tady říkal, ale překonávají způsob, který je podle mě jako nesprávný. Že bych tady jako se přihlásil trošku k tomu vašemu řešení, které jakoby odděluje tyhle dvě části. Jo? Tak jenom to jsem chtěl říct, že teda jsou i řešení, která jakoby to hodně probourává. Nehledě tomu, že třeba jsou autoři, kteří tvrdí, že pragmaticky celá logika, matika, všechno to vzniká z nějaké empirie a nějak je to vlastně jen co takový jako kusy zbastlený. Jo? Tak to je jako jiná věc. Prosím. Já si s dovolením zareagoval tady na kolegu, na poslední, co říkal, protože četl jsem si literatuře od starých filozofů až po současné matematiky přes nejrůznější fyziky a hledal jsem tam konkrétně, zajímalo mě, jestli někdo z nich uchopí vztah matematiky a reality, což má samozřejmě potom vazbu na ty možné světy. A
snad všechno, na co jsem narazil, tak jsou pouze domněnky, proklamace, ale my tady dneska nemáme nějakou analýzu, poctivou analýzu vztahu matematiky a reality, proto se jako může hodně spekulovat. No ale máme tuny literatury filozofický o tom, no, takže... Ale máme tuny spekulace, ale nemáme žádný závěr. Dobře, ta otázka je trošku neurčitá, že jo, jak ji říkáte, to znamená, co to je vztah k realitě? To můžete, řekněme, do jaký míry můžeme matematiku a realitu ztotožnit a do jaký míry je můžeme oddělovat. Kde je ta styčná plocha, kde můžeme matematiku nahrazovat realitu a kde ne. A já bych s dovolením dal jeden konkrétní příklad. Když Newton formuloval nebeskou matematiku, tak v podstatě matematizoval fyziku, velmi stručně řečeno. V okamžiku, kdy se objevila hypotéza černých děr, toho, že nějaký hmotný těleso je tak hmotný, že může skolabovat do jednoho bodu, tak matematicky vyšlo, že není brzda, kde by se to mohlo zastavit, a vyšel matematicky hmotný bod. A provedla se fyzikalizace matematiky, to znamená, že matematický výsledek se prohlásil za fyzikálně reálný, což je přesně naopak proti tomu, co dělal Newton. Takže věda má na jednu dvě metody, matematizaci fyziky, fyzikalizaci matematiky. Jenom jako... Já tomu ještě něco řeknu, jestli já můžu podotknout, jednou věc tomu, než odpoví Pavel. U toho, to jsem zapomněl říct, u toho Techmark je právě strašně důležitý, že u něho ta fyzikální forma toho světa, ta je jenom jakýsi vyjádření matematiky. Jo. Ta matematika je podle něj jakoby podstatu toho světa a nabývá nějaký teda forem fyzikální, které vlastně, ale jejich základem je ta matematika. Takže pro něho je to vlastně opravdu v tomhle smyslu fyzikalizace matematiky, která se přímo projevuje empirickým způsobem. Jo. To, u něho je to ztotožnění, u něho to není ani jako přiřazení, jo. To jsem možná řekl trošku špatně, když jsem tady v tom prvním vstupu. Jo. Tam je to opravdu jakoby, spíš je to, ani emanace není slovo, ale je to jako výraz té uskutečnění té věci, kterou si ale ta věc nese sama sebou, jako jak vůbec je, jo. Že to ani není něco, co se k tomu přidává vlastně. Jakoby. To je jako zajímavý Platon. No právě pozor, jo. Tady ne Platon jako Pavla, Pavel se taky označuje za Platonika matematického, nebo to bylo větší, že bych pozor, já mám pocit, že Platonici by to vnímali tak, že jsou nějaký objekty, které jsou nefyzikální a jsou nad tím fyzikálním a s tím fyzikálním nějakým způsobem plynou. Ale tady tohle je spíš, že tenhle Techmark si představuje, že jakýkoliv matematický objekt má vlastně tu fyzikální realizaci a že ji vlastně jakoby nějakým způsobem k němu tam patřila. Když to toho klasického Platonika to tak myslím není, ne, Pavel? Pro vás ty matematické objekty jsou spíš něco nad tím světem, co nemá přímo, není nějak jako závislé na tom, že se to realizuje v tom světě a nemusí to být nutně tu realizaci v tom světě. To si myslím, že je právě to, co je Platon, co spíš je typický pro matematický platonismus. A to, co dělá Techmark, když se označuje Platonika, je spíš nějaký ultrarealismus. Jakoby ultrarealismus ve středověkém smyslu. Jo, však nezapomeňte, že třeba matematická, tak moderní fyzika, jo, je plná matematiky, ano, ale nedá se redukovat na matematiku, protože potřebuje konec konců oporu těch empirických věcech, principech, které, kdyby byly jiné principy fyzikální, tak by to bylo trošku jinak. Jo. Takže matematika pořád je čistá abstrakce, která má aplikace na tu realitu samozřejmě, ale jakožto abstrakce nám prostě brání, abychom špatně uvažovali nad tou realitou, ale tu realitu ta matematika nějak neobjeví přímo. Obvinuje myslící lidi, kteří potom mají vztah na tu realitu. Jo? A sama matematika, beru čistou matematiku, ta nemá, tam nemají žádný matematický důkaz, neobsahuje nějaký krok důkazu, který by se odvolával na stav světa. To by bylo katastrofa. Ale když vezmete matematické důkazy, tam nikdy žádný matematický důkaz nenajdete, že by to bylo tak, kdyby sluníčko svítilo, nebo něco takového. Tam nic takového tam není. Jo? Je to opravdu čistá abstrakce. Jo? To neznamená, že jaksi nemá vliv na tu realizaci té myšlenky a tak dále. Tak ta pravda je, že ta otázka toho vztahu matematiky k realizaci, to zajímalo od jak živa. Jsou ještě třeba Pythagorejci dneska, jo, kteří skutečně říkají, že třeba se s podstatou světa jsou ty vztahy, že a tak dále. No, ale to je trošku jsme někde jinde. Jo. Já jsem měl daleko skromnější ambice v této přednášce a nechtěl jsem, abychom pak uvažovali velmi široce dál. Jo.
chtěl jsem jenom seznámit s tou disciplínou, která se věnuje logická analýza, kde jedním z jejich velmi důležitých teda částí je právě to, co jsem dneska vykládal, to znamená ten tyl, že? A tak, jak je definováno, tak jsem to velmi zhruba naznačil. Jo? Čili já tak například bych mohl mít celou přednášku, kdyby si to připravil, o tom, jak lze definovat takzvané možné světy, co to jsou takzvané nemožné světy, co se taky to existuje, takový obor, že no, všechny tyhle věci, to by se dalo udělat samostatná přednáška, že tak dále. Ale když jsem vám tady v průběhu toho přednášku řekl pár slov o tom takzvaných možných světech, tak jsem nemohl nějak zvlášť vás ohromit, anebo nějak přesně říct, jak je to myšleno, jo? Prosím. Mohl bych mít ještě dvě drobné poznámky přímo k těch přednášce. Vy jste tam uváděl příklad s odmocninou 64, a tam jsou dvě možnosti, to je plus 8 a minus 8. Ono to může být matoucí, protože minus 8 na druhou je taky 64. Ale odmocnina 64 je plus 8. No počkejte, jak to jsou? Školská matematika. No? Je, že odmocnina 64 je plus 8, tečka, školská matematika. To je v učebnici takhle, jo? Já myslím, že to je plus minus. Samozřejmě, ne? Když jste v obou komplexní proměnné, že jo, tak už je to něco jiného, že jo? Každá enta odmocnina má n hodnou, že jo? No jistě, že jo? Nebo nemá žádnou. No. Čili vždycky má množinu hodnot, taky prázdnou třeba. Reálných čísel, řekněme, nebo i v rámci komplexních, tak vždycky je to plus minus 8. Tak jenom, že to může být matoucí pro lidi, kteří když neslyší, že to je jenom jako v pokladných číslech, ten definiční obor. A potom jste ještě říkal, že já nevím, jak použiju špatný výraz, to tvrzení A rovná se A, že má jako nulovou informační hodnotu, ale to si taky myslím, že je zavádějící, protože bez tvrzení A rovná se A, by vlastně nefungovala logika, protože pokud nepřijmeme jako axiom identity, že A rovná se A, tak nemůžeme tvrdit, že A rovná se B. Pak bychom byli v chaosu a vlastně se vzdáváme celý reflexe. To tvrzení A rovná se A má možná nulovou vypovídací hodnotu, ale zároveň je to nulová podmínka jakýkoliv racionální reflexe. Dobře, o to se hádat nebudu, že? Ale tady vidím, že jsme zabrousili do matematiky. Jo, to bychom měli udělat zvláštní přednášku ještě o vztahu matematiky a logiky, nebo matematiky a ta reality, že tak dále. To, jak máte vždycky ty různé filozofie s genitivem, jo? Máte filozofie biologie, filozofie, že jmenuje tomu podnikatele, jo? A tak dále, no. To jsou takové fráze, ale jedna filozofie s genitivem je velmi pozoruhodná a to je filozofie matematiky. To, tam jsou skutečně zajímavé věci, ale já tady to, co jsem dneska říkal, to s tím nesouvisí příliš, jo? To není. Malinkou toho, to je samozřejmě jasný, to je pravda, to souhlasím, jako to řekl výborně, akorát jde o to, že to A rovná se A bude platit, jakoby to, ta důležitá podmínka bude jako jedna, bude pro všechny A rovná se A, bude cokoliv, když toto A rovná se B, pro různá A a B, která přináší jako spousta informací, to znamená, že u jednoho A1 rovná se A1 bude to tež, co A2 rovná se A2, když to u toho A rovná se B, to bude jinak. Znamená, že ta se bude kumulovat informace a tady ne, takže ta informační hodnota jakoby v jednom případě je to stejná, nestoupá, ať mám kolik příkladů chci, a v druhém jakoby stoupá, jo? Ale jinak je to jasné, jinak je to jasné, děkuji. No, s čím se počítá i v tom Leibnicovi. Tak, jak to vypadá? Už jsem vyčerpal jsem látku, ale vás taky, ne? Jenom matematický poznám, že to A rovná se A přece není informace o A, ale o tom rovnitku. No to je definování vztahu rovnosti, který má tři vlastnosti, že? Už protože to A je proměnná, že? Máme teďka do restaurace.
Děkuji.